nadcházejícím týdnu bude nejzajímavějším údajem za českou ekonomiku nové PMI. Jeho poslední hodnota za květen dosáhla 55,5 bodů, tedy nacházela se významně nad hodnotou 50 bodů, je značí expanzi. Nyní očekáváme další zvýšení PMI v souladu s tím, jak se česká ekonomika zlepšuje a její výkonnost se zvyšuje. Vedle PMI byla také publikována finální hodnota HDP ze začátku letošního roku, kde nečekáme žádnou významnější změnu. Pokud se podíváme do Spojených států, tak tam byl nejzajímavější aktuální údaj o vývoji nezaměstnanosti. Ten je sledován Fedem z důvodu jeho duálního mandátu. V současné době čekáme, že nezaměstnanost USA klesá a vše by tedy naznačovalo k tomu, že Fed na začátku podzimu začne slabě zvyšovat své sazby. Vedle nezaměstnanosti bude v USA také publikováno několik indexů podnikatelského klimatu, ať je to PMI, ISM, anebo také indexy sentimentů domácností. Podobná čísla vyjdou i zde v Evropě, kde nicméně nejvýznamnější bude aktuální flash odhad současného vývoje inflace CPI za celou ekonomiku EMU a také v jednotlivých zemích. Z našeho pohledu je klíčové Německo. Z hlediska akcí ještě nezačala výsledková sezóna, to znamená, jejich vývoj bude odpovídat obecnému sentimentu v ekonomice. Nicméně významný vliv budou mít výsledky víkendového jednání mezi Athénami, ECB, komisí a měnovým fondem ohledně uvolnění další finanční pomoci. To bude mít potom také vliv na výnosy a další ceny komodit.